A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega herec Václav Vidra. Já bych rád zdůraznil, vítám tě, Vašku, Václava vám nemusím jistě představovat, chtěl bych vám vysvětlit, my jsme tady nechtěli žádný psi, ale Vaška nemůžete pozvat bez psů, protože on s nima chodí všude, no a když to nejsou psi, tak tomu hrozejí koně dokonce, tak radši. Taky jsem o tom uvažoval. No, lepší pes než kůň. Ale já tady mám ještě jednoho psa, ale on se bojí toho bubnování, takže... Nebo přijde sám za chvíli, asi ne? Jo. No. Ale... Ty jsi takovej, co tě znám. Já, co tě znám, tak s těma zvířatama mě to přijde malinko přes čáru, protože, tak já měl boxera, ty taky přece. Ano, ano. A to je strašný starostí s těma zvířatama. Yeah. A vždycky si říkám, jak to jako zvládneš, to nejsou jen ty psi dva, pak máš ty koně ještě, že jo, a pak máš divadlo a film a tak dál. Není to rasovina trošku? Bufinko, pojď sem. Bufinko, pojď sem, tady jsem. Je to, Honzo, hrozná rasovina. Ne, ale je to, na druhou stranu je to obdivuhodné, ale já se úplně raduju, že nemám na starosti já. Hele, já jsem to v podstatě až takhle nikdy nechtěl. Nechtěl, ale stalo se. No, ten život to tak jako na mě navalil. Ale... Jako, takový, já si připadám jako taková ta mušle, jak žije v tom oceánu a na ní jsou přisátý ty paraziti, ale to nechci tak říct. To nejsou paraziti, já jsem si je tam přisál sám. Sám, ne, ale ty jsi vždycky měl takový jaksi vášnivý vztah k těm zvířatům, co jsi měl. Ať už to byly psi nebo koně, ale ty jsi to měl s těma zbraněma. Jo, já se vždycky k něčemu přisaju. No. Ale to je hezký, ale tady mě to přijde jako v rámci herecký profese poměrně teda brutální zátěž, organizačně a časově. Je. Já jsem kdysi dávno jsem to začal tak jako dělat jako takový přívěšek, abych to herectví jako nebylo úplným těžištěm mýho života. To jediný. Tak vlastně, když jsem ještě začínal, tak jsem dostal takový malý role a jako bylo to v tom divadle takový, jako že jsem si říkal, no tak já se mám se trápit, že nehraju, no tak já začnu hrát tenis a jo, něco. Budu hrát tenis, nebo pak já nevím cokoliv, chodil jsem se psama, jezdil jsem na koni. No a pak se to nabalovalo. Přibylo zvířat, všeho přibylo. No a do toho ty máš ještě sídlo zapravu, kde máš ty koně, že jo? Ano. To je ještě dojíždění. Před 11 lety jsme pořídili statek ještě, který jsme zrekonstruovali a vytvořili jsme tam vlastně takový jako biotop optimální pro chov koní domestikovaných, to znamená v úvozovkách aktivní stáj, aby se pohybovali, aby žili ve stádě, blablabla. Nebudem tady s tím asi... Ale ne, to jsme posledně probírali, myslím, to je moc zajímavý, to je to, jak jsi přišel s tím jezdit na nich bez sedla, bez uzdy vlastně, jako volně. A na bosejch, upravovat jim na bosejch. Což člověk, který o to má trochu ponětí, tak ví, že to je docela komplikovaný jet na koni tak úplně bez ovládání. To trošku jako auto bez volantu, je to divný. Takový autonomní kůň to je, no. No ale na druhou stranu jsem koukal s úplným úžasem teďko, než jsi přišel, tak jsem se díval na ty tvoje koně a to a tam jsou nějaký ale hysterici, co se na tebe vrhli, že seš vrah koní, nebo ne vrah, ale tyran, že jo? Tyran. To je zajímavý, ale nebylo to psáno s takovou tou sousedskou vulgární odporností, že sotva sedíš na koni, že seš vlastně hnusnej jako člověk a má to takovej tenhle ten sousedský hnusnej akcent, že vlastně není divu, že devastuje život koní, protože sám si hnusnej. Ano. Mě to ze začátku se přiznávám, že mě to mrzelo, když tohle to jako vyhřezlo. Jo. Ale protože já jsem to samozřejmě dělal a dělám s nejlepším vědomím. Promiň, tam šlo o kopyta, nebo? Ano, o kopyta. Nebo kopyta. Ano. Ale ono se s tím svezlo i potom i to ježdění bez uždění a tak. Taky jo. Že dokonce mě někdo napadnul, že surově škrtím toho koně tím nákrčním řemenem, na kterém jezdím. To znamená ten provázek, který má okolo krku a který já používám jako k vedení toho koně. Tak
Když si umíte si představit, že jako jestli lze možno uškrtit koně provazem, když na něm sedím, neumím si to dobře představit. No, kdybyste tam byli dva až tři a tahali. Ne, ale tak myslím, je to, že by se nás brzo zbavil. Ne, ale je to ale taková vášnivá zloba. To mě zaujalo, že vlastně se i to člověk může dočkat. To by mě nenapadlo. I mě taky ne. To by taky ne, vy? Ale já jsem se tenkrát fakt snažil jako dát to, co jsem se dozvěděl a co mě odlišovalo a odlišuje doteďka od takového toho takzvaně mainstreamu, tak jsem se snažil dát vědět dál, protože mi bylo jasný, že ty lidi to taky nevědí. No, když jsem to nevěděl já. Jo. A ono to tak bylo, jenomže nikdo, kdo má koně a kdo se jakkoliv o ně stará, tak nepřipustí, že se o ně stará špatně. Ano, to je pravda. Nepřipustí. Prostě všichni se o ně starají dobře. No. Ovšem někdo tak, někdo tak, ale když vycházíme z toho, co je kůň za zvíře, co potřebuje k životu, kdy, jak vzniknul, jak se vyvinul jako druh, no tak asi potřebuje určitý nějaký specifika, nějaký prostředí, který normálně během tý domestikace, o který přišel. Jo. Dřív s ním třeba migrovali, jezdili s nima, já nevím, daleko a bojovali s nima, tahali, já nevím, stovky kilometrů, jo, ale pak se usadili a ty koně tam seděli s nima a to byl pro ně problém. No, no takže... ale ne, tak zajímavý je, že to bylo tak jako hnusně napsaný, že to nebylo takový, že by šlo o ty koně, bylo vidět, že dej o tebe. No, tak asi no, ale jste potřebovali vylejt zlost. No, ale to, co tam máš pro ty koně, to je vlastně, že ty tam máš svý koně, plus si tam lidi u tebe můžou ustájit ano, koně. Ano, pokud je tam místo, tak je to pokud možná, je tam místo, nejsme nafukovací. A to, že je tam jsou ale ustájený jinak než jinde, že nejsou jako v boxech. Nejsou v boxech, mají volnost pohybu v prostoru, který mají určený, kde mají všechno. Mají několik krmných míst na seno, mají zpevněný terén, zpevněný povrch, aby nestáli v bahně, mají brouzdaliště na kopyta, aby si namáčeli tu rohovinu, mají krmný automat na jádro, jo. To znamená, že mají takovou kreditku. Už se tam možná ubytoval na týden. Klidně, klidně přijde. Jenom ale to jádro teda, nevím, to jsem ještě neměl. Je to teda pro bíložravce. No počkej, teď mě řekni, tak to je někde uslab, že jo? No. Tak tohle to tam máš jako vlastně hospodářství takový, vedle toho někde bydlíš ve svém domku nějakým a teďko jsi ve Vinohradském divadle, že jo? Takže jedeš ráno na zkoušku, to je od 10. To jsou blbý období. Tak, no a tak jak to začne jako? No začne to tak, že se normálně vzbudí. No normálně jako sám od sebe? Sám, no budík. Jo. Budík, jdu se psama ven. No ale v kolik se zbudí? No zhruba v 7:30 asi. Jo, no, tak to ještě jde, to já čekal, ne, to je horší. Ne, to já jsem to takhle nepřeháním zase. No a jak se dám dohromady nějak, už mě to trvá chvíli. Hezky to říkal Petr Kostka, já se ráno zbudím, vyčistím si zuby a tak stihnu večerní představy. To strašně letí ten čas, hrozně. No, čím dál tím rychle. No a jedu teda na tu zkoušku, tam jsem dejme tomu do dvou, pak sednu do auta, jedu za koňma, tam třeba ostrouhám dvě kopyta. A ty je sám strouháš? Sám strouhám, no. To je to nejhorší. Jsem jednou viděl, to je dost jako, já a je to fakt, i nebezpečný. Fakt jako na sklonku života jsem si pořídil očistec. No a tam se musí dávat pozor i, že jo? Musí jako se to umět, musí se dávat pozor. A toho můžeš říznout tak, že on pak nemůže chodit, jo? No, proto jsem tyrán, no. Takže, počkej, ty tam přijedeš takhle po zkoušce, jdeš řezat kopyta si chvilku? Jdu řezat kopyta chvilku, no, většinou v tomhle případě se s nima nedostanu už ven, jako na projížďku, a tak zase pak sednu do auta, jedu do divadla. Na představení? Odehraju představení a vrátím se domů. Já naštěstí tohle v období většinou netrvá tak víc než 2 měsíce do roka. Ano. Protože já se snažím neskoušet víc než jednu hru do roka. I když v loni se mi to nepovedlo, to jsem zkoušel 3. Takže zanechalo to na mě takovýhle následky, jak vidíte. No, no počkej, ale pak to je divadlo, ale pak jsou různý role, že jo, film, televize, já nevím, co. Tam mě naštěstí odsunuli nějak jako v filmu a v televizi, tam jako už moc jako nevystupuju. To je výjimka tady u tebe, jedna z výjimek. Prosím tě, já nevím, jestli jsme to posledně probrali, nebo jestli jsem ti to vůbec kdy řekl. Já, když mě bylo tak 14-15, tak si mysleli, že já jsem syn tvý maminky. O tom jsme mluvili. To je ten nos asi, víš. No, to není.
to není, já jsem si to vysvětlil už tehdy, že to bylo tím, že já byl hezčí, jako. Jo, takhle, jo, to a je možné. A oni si říkali, paní Medřická má hezký děti, jak to je tenhle ten. A nebo že jsi byl jako dobrý herec. Ne, já byl tmavovlasej, bylo to v období tak ještě koštěte, nebo tak, tak vždycky no, občas někdo říkal. Jsem ještě byl asi v prvním ročníku no, na konzervatoři. No, malej, no. Malinký. Ty ses teprve vyvíjel, jako. No, já jsem se vyvíjel. Ale já jsem na to na druhou stranu byl trošku hrdej, že jo? Takže některým jsem to nevymlouval. No, já to chápu, no. Já jsem na to hrdej do dneška. No, to chápu taky. No, ale tak ty říkáš, že tě odsunuli. No, tak to jsou takové tak sezóny herecký. Někdy to je hodně. Pak ne, to je. Já fakt jsem dost vytížený, takže no, to mě to jako nestěžuju si. No to a prosím tě, ty tam děláš, to mě taky zajímá, ty tam teď děláš nějaký historický takový jízdy s těma koní. No to dělám 20 let. 20 let? 20 let. No. Jsem si vymyslel s pár známejma, co tam měli koně, tak ještě, když jsem měl koně ještě na tom původním místě, svého prvního koně. No. No tak jsme tak jako jeli a říkali jsme si, jaký to muselo být v té kavalérii a ty bitvy, to muselo být hrozný. A to. Jsem říkal, tak si to zkusíme. Tak jsme se seřadili do řady a vyjeli jsme každý jinak. Jsem říkal, to musíme, tak víš co, tak uděláme nějakou jako tažení kavalérie. Dobře, a jaký? Tak já teď jsem si představil, jak budu schánět ty uniformy těch hulánů. Ano, a to, no, no. To jsem si neuměl představit, tak... 7. americká kavalerie, Vinnetou, Old Shatterhand, měli žlutý šátky, kšandy bílý, čepice. Jo, to... Tak to jsem sehnal, koupil jsem dvě šavle, trubku, prapor a vyrazili jsme v roce 2000 v počtu 16 jezdců. No počkej, vy jste se seřadili, vzali jste si ty kostýmy a jeli jste. Jeli jsme ve dvojistupu, ve tři, tak jsme dělali různý tvary takový, a jeli jsme krajinou. Krajinou, já jsem jako občas zatroubil, ta vlajka vlála. Jo. A ten pocit jako tý jednotky byl jako úžasný, jako no takový jako pěkný, takový jako povznášející. Jo, a sounáležitost těch chlapů. Sounáležitost, tam, jo, tak. Jo. No a tak jsme řekli, druhý rok to uspořádáme znova, to nás už jelo 8:30. No a 8. ročník nás jelo 200. Prosím tě, a tohleto, já vím, jak tady se dělají pořád ty bitvy Bílý hory. Taky a se zúčastňuju. No, prosím tě, a to mě řekni, to mě moc zajímalo. Všim si teď je ohromná móda, spousta ženských schání tyhle přípravky pro koně. Který? No třeba na žíně a na hřívu si to dávají na hlavu, na vlasy. Že budou mít hřívu jako, pak na klouby. Já vím, no. No víš o tom? Vím o tom. Koňský no. Přípravky teď ženský vykupují, oni nejsou skoro pro koně k sehnání už. A už jsem viděl ženskou, která šla po ulici a... Ale působila zdravě jako, ale malinko cvakala. Ženských je víc než koní, no. Takže... Je? A oni po těm koním možná vyberou. No myslíš si, že zkusil jsi to někdy? Já si myslím, ne, neskusil jsem to. Já jsem, no zkusil jsem to a osypal jsem se. To taky možná záleží pro jakýho koně. No to je možný, možná nejsem ten správný kůň. Nejdřív si musíš zjistit, co seš. Jsi seš šemík nebo hucul, může to být barva, nebo to může být plemeno. Tak já bych scháněl něco pro plnokrevníky pro sebe, no. Anglický teda. Já pro vosly asi. Nebo pro mulu. Ale ne tak oni... Ale to... víš co, já jsem naopak jsem dospěl k tomu, že čím míň se do těch koní strká těhle věcí... Tím líp. Tím líp, no. A zase ty ženy, myslím si, že to berou, že si dají koňskou dávku. Že ten kuň potřebuje hodně na tu hřívu, nebo na ten ocas, takže oni, když si to dají, takže úplně to vypůjčí. To bude bomba. Bomba, no. A že ráno... Podívá se do zrcadla. Neboj, bufinko, pojď sem. Prosím tě, tak to je nějaká podrážděná ta bufinka? Ne, ona je jenom vystrašená, víš. Ona nesnáší, no pojď se, a jde ke mně, vidíš? No, oni poznají dobrýho člověka. Poznají. Už jsem pochopil, prošla jsem pevon, tamhle je větrák, víš. Aha. A ona si to našla, že to na ní fouká. Takže tady, no ona, jo, tady ona asi vydrží, vej? Tak jo, já když tak si tam pak sednu taky, kdyby mě to nevadí. No, že byste se přesunuli všichni. Ne, já, dobrý, já když tak mám co si sundat. Na ty to jako člověk vydržíš. Já to vydržím. Václav Fidra! Děkuju.
Jdeme blíž k bubnům, to bude malé. Běžte k bubnům.